Velmi rád, že dnešní jednání přineslo konkrétní výsledky. My jsme pojali ty jednotlivé body jako komplexní dohodu, se kterou budu ještě zítra seznamovat hejtmany na Radě asociace krajů, ale předpokládám, že tak, jak byla dnes předjednána, bude také přijata. Děkuji za velkou vstřícnost vládě Bohuslava Sobotky. Já jsem měl možnost komunikovat jak s premiérem, tak dnes osobně jednat s vicepremiérem a ministrem financí Babišem. A ta dohoda je následující. Za prvé podařilo se vyjednat, že kraje budou mít stejné podmínky pro kofinancování evropských projektů jako města a obce. Znamená to, že stát bude kofinancovat 10% projekty z Evropského sociálního fondu a 5% infrastrukturní projekty z Evropského rozvojového fondu. Mám-li to říct konkrétně, tak v tom příštím plánovacím období více než 5 miliard korun získají kraje na kofinancování všech typů projektů ze státního rozpočtu a to je něco, co do dneška ještě viselo jako velký otazník ve vzduchu. Za druhé jsme se dohodli na tom, že rozpočtové určení daní na základě toho, že jak si budou kofinancovány krajské projekty, vláda připraví k 1. lednu 2016. To je určitý ústupek ze strany krajů, nicméně je kompenzován tím, že v roce 2016 nám bude navrácený koeficient až do výše, která platila do roku 2012, to znamená do koeficientu 8,92. Už v příštím roce, tedy v roce 2015, vláda za prvé bude garantovat financování sociálních služeb ve výši letošního roku, to znamená 7,2 miliardy korun, zatím v návrhu rozpočtu bylo méně peněz. Za druhé, vláda zcela garantuje plnění memoranda o financování regionální železniční dopravy, včetně inflačního koeficientu, to je také věc, která zatím nebyla součástí státního rozpočtu. No a dohodli jsme se na tom, že vznikne společná pracovní skupina ministerstva financí, ministerstva vnitra, krajů a města obcí a ta provede celkovou revizi financování výkonu státní správy, protože zatím je to příspěvek, který z pohledu krajů není spravedlivý směrem od státu ke krajům. My vykonáváme jménem státu řadu agend a dostáváme zaplacený pouze 2/3 této práce. Čili to je věc, která by se měla uskutečnit v příštím zhruba 1 až 2 letech. Pod čarou chci ještě konstatovat, že jsme projednali také další téma, které je na výsost Jihomoravské, ale využil jsem dnes možnosti jednat s vicepremiérem Babišem. Chci ocenit to, že je přístupný dohodě o financování velké ceny v Brně, významného sportovního motoristického podniku. V podstatě vláda by měla projednat materiál, ve kterém část finančních prostředků poskytne ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, část finančních prostředků poskytne ministerstvo financí České republiky. Já jsem vyjádřil připravenost Jihomoravského kraje nadále kofinancovat velkou cenu v Brně a stejně tak jsem přesvědčen, že svůj díl do této dohody přispěje i statutární město Brno. Samozřejmě je to teď věcí jednání vlády. Já věřím v podporu premiéra Sobotky celé této záležitosti. Věřím, že velká cena bude mít zájem na to ukázat, že hospodaří zcela transparentně a že to bude znamenat, že velká cena bude fungovat i v příštích letech. Ten důvod, proč vicepremiér Babiš podpořil tento nápad, je především velký přínos velké ceny pro regionální ekonomiku. Existuje renomovaná studie, která uvádí, že obrat v době velké ceny, to znamená těch několika dnů před a po velké ceně za ubytování, za pohonné hmoty, za nákupy v Brně, od těch zhruba 200 až 300 tisíc návštěvníků velké ceny dosahuje 1 miliardy a z této části jsou odváděny daně. Čili stát získává výnosy daní a je tedy logické, že podpoří další konání velké ceny. Ještě kdybychom se vrátili zpět k rozpočtovému určení daní, co by to teď konkrétně tedy mělo, nebo respektive v budoucnu, říkal jste rok 2016, co by to teď mělo konkrétně pro jednotlivé kraje znamenat, kolik by tímto způsobem mohli získat? Tak já to vezmu komplexně a začnu už tím rokem 2015. V roce 2015 už bude možné čerpat ze strany krajů kofinancování k evropským projektům. Ročně by to měla být zhruba 1 miliarda korun. S tou jsme dosud nemohli počítat a jak jsem řekl, za celé to období to bude zhruba 5 miliard. Stejně tak už v roce 2015 dojde k navýšení peněz na sociální služby na úroveň 7,2 miliardy a tuto částku zafixuje vláda ve střednědobém rozpočtovém výhledu na další 3 roky dopředu. To je opět velmi důležité pro kraje, protože to znamená na možnost rozvinutí víceletého financování sociálních služeb. To je dobrá zpráva pro poskytovatele sociálních služeb, neziskový sektor, protože budou vědět, že tady odpadne ta fáze, kdy každoročně koncem roku se obávali o svoji budoucnost, obávali se o to, jestli bude dostatek peněz na financování sociálních služeb v daném regionu. Od roku 2016 ještě navíc k těm sociálním službám a financování regionálních železnic přibude také vyšší daňový výnos pro kraje. Podle propočtů, které jsme uskutečnili jako
asociace krajů, by to mělo znamenat zhruba 4 miliardy korun pro celou Českou republiku a každý kraj se na tom podílí určitou částí. Například Jihomoravský kraj obvykle dostává z těchto peněz asi kolem 10%. To znamená, já jako jihomoravský hejtman po dnešku vím, že od roku 2016 budu počítat s vyššími příjmy zhruba o 400 milionů korun a zároveň budu navrhovat našemu zastupitelstvu, aby tyto peníze byly především směřovány do dopravní infrastruktury, tedy do opravy silnic. Ještě k placení sociálních služeb. I to bylo téma dnešního jednání, protože právě placení by teď měly převzít krajské úřady. Tak bude to opravdu platit už od roku 2015? Ano, to je platný zákon. Od 1. ledna 2015 přebírá financování sociálních služeb z hlediska kompetencí ze státu krajská úroveň. A to, co jsme dnes dohodli, je zafixování té pevné částky 7,2 miliardy korun. V návrhu na rozpočet roku 2015 totiž ta částka byla o něco nižší, tuším asi o 140 milionů. Čili dohodli jsme dnes s ministrem Babišem jednak navýšení té částky na 7,2 miliardy jako základnu a jednak zafixování této částky na příští 3 roky prostřednictvím střednědobého rozpočtového výhledu.